Radio Kiss Delta slaví své 12. narozeniny a oslavilo je skutečně velkolepě v tanečním klubu Imperio v Krnsku. Sem zavítali stovky posluchačů, aby narozeniny oslavili přímo se svými oblíbenými moderátory, ale i kapelami. Na venkovním pódiu se postupně vystřídaly kapely jako Bauwave, Rybičky 48, Clue a Marpo. Jezdíme sem rádi a ne moc často. Jezdíme tak jako všeobecně všude a tak se vracíme většinou po tom roce. Jo. Fanoušků je tady strašně moc, to znamená, kde se všude můžou těšit? Můžou se těšit všude, když si to najdou na stránkách www.rybičky48.cz, tam jsou úplně všechny koncerty. A na co se můžou dneska těšit faninky, posluchači? Na cokoliv. Na nás a na nás po koncertě. Tak my jsme samozřejmě všechny z Mladoboleslavska pozdravili. Ahoj. A že jsme rádi, že tady máme tolik fanoušků, že je to tady fajn, jako že tady je hezký prostředí a pěkný zámek a tak jako tyhle ty věci okolo všechno. Moderování se ujala oblíbená dvojice ranního odpichu Rádia Kiss Delta. Tak já zatím mám pocit, před malou chvílí to začalo, ale já mám pocit, že je tady až moc lidí. Byl bych teda radši, kdyby jich tady bylo míň, protože přeci jen ač jako moderátor, ale rádiovej, trpím tím, že se stydlínkuju. A teď jsem musel vystoupit na pódiu a je to na mě jakoby hrozný nával těch lidí, tak já doufám, že postupem času se ty lidi jakoby budou odsouvat pryč a pryč. Ale zase na druhou stranu, abych dostával vejplatu, doufám, že jich tady bude víc a víc, ale strašně se mi tady líbí. Fakt. Je to tady bombastický, jednoznačně přišla spousta lidí, možná jsme až takovou návštěvnost nečekali. Každopádně on se otrká, to bude v pohodě, já ho znám, on se potom otrká, bude to výborný, tak doufáme, že si to všichni užijou tak jako my a doufáme, že ty narozeniny oslavíme tak, jak se patří. Tak já mám pocit, že jediný rádio ne v České republice, ne v Evropě, ani ne ve světě, jediný rádio, který existuje a dokáže vám svým způsobem jakoby pustit duši do vesmíru, je rádio Kiss Delta. Radio Kiss Delta prošlo za svůj 12letý život řadou změn. Kromě samozřejmých moderátorských obměn došlo také ke změně jména samotného rádia. Z Rádia Delta se díky novému majiteli stala Kiss Delta. A co na oslavu říkal Jirka Štěpánek, programový ředitel rádia. Tak já myslím, že za všechno mluví to, co jste tady natočili, to, co jste viděli, protože to je dneska báječný, slavíme a všichni s náma, všichni posluchači. A takže co říct k tomu, prostě jsme rádi, že s náma slaví a že ten mejdan pokračuje a bude gradovat ještě další několik hodin. Radio Kiss Delta můžete poslouchat na frekvenci 92,9 FM. A co dalšího nabízí svým posluchačům? Naši příznivci, pokud by chtěli, tak se o nás můžou dozvědět něco na internetu www.kissdelta.cz a v podstatě hlavně prostřednictvím vysílání. A hlavně by bylo fajn, kdybyste byli členy Kiss klubu, protože to je docela zajímavá věc. Proč? Protože z toho koukají peníze. Z akce v klubu Imperio nebyli nadšeni pouze organizátoři, ale hlavně posluchači tohoto rádia, kteří si na party přišli skutečně užít. Je tady pěkná atmosféra, líbí se mi tady, jsou tady pěkné skupiny, jako na to, že tady to je jako malá vesnice, tak je to tady prostě pěkný. A jako líbí se mi tady docela, tady fandím, teda těším se, až tady bude Marpo, jo. Ale jako ty Bauwave byly taky dobrý, no. No, jako docela v pohodě, těším se nejvíc asi tak na Clue. No super, jako akce je největší, jako tohleto, fakt jako největší, prostě úplně super. Kromě koncertů oblíbených skupin na venkovním pódiu Radio Kiss Delta připravilo i taneční party na parketu tanečního klubu Imperio. O hudbu se postaral Kiss Mix tým ve složení DJ Wizard, DJ Jirka Koros a DJ Štěpo. Ahoj, čau, my přejeme Kiss Deltě tady s Jirkou Korosem, všechno lepší k 12. narozeninám. Jo, mejdan začíná a mejdan bude pokračovat forever. Tak já bych chtěl říct těm narozeninám našim, že i když jsme teprve na začátku, tak lidi jsou absolutně výborní a těším se na to, jak to bude v průběhu večeru vypadat, protože to vypadá na velkolepou party. Tak přeju rádiu Kiss Delta všechno nejlepší a vy se pojďte s náma bavit. Narozeninovou party si užili všichni až do ranních hodin. Na oslavy přišlo téměř 800 lidí.